tady tohle z toho video je čistě jenom pro lidi, kteří třeba chcou začít podnikat nebo prostě by chtěli něco rozjet, takže vy ostatní, pokud tohle nemáte v plánu, tak to určitě můžete scrollnout. Hele, kámo, jestli chceš začít podnikat, tak tvůj největší nepřítel je prostě volný kalendář. Na rovinu ti to řeknu, že třeba já jsem měl taky období, kdy jsem prostě neuzavřel půl roku klienta. Půl roku jsem dokázal uzavřít klienta a největší nepřítel, co vždycky tam byl v té situaci, kdy já jsem nikdy neuzavíral, tak bylo, že jsem měl prázdný kalendář. Vždycky jsem měl prázdný kalendář a říkal jsem si, jo, ten klient nějak přijde. Hovno, nepřijde, nikdy nepřijde jen tak. Fakt vždycky si naplánuj schůzky, naplánuj si nějaký setkání s těma lidma, třeba nějaký networkingy a podobně, nebo zkus obvolávat, nebo zkus právě follow-upovat ty lidi, aby právě se o tebe více dozvídali, nebo aby na tebe nezapomněli, že máte třeba schůzku a podobně. A fakt si ten kalendář nalajnuj, protože když budeš mít prázdný kalendář, nebudeš mít ty klienty. Toť moje myšlenka.